Základním modelem grilu Outdoor Chef je model C. Model C může být ve variantě se 3 nebo 4 hořáky. Záleží vždycky na velikosti. S praktickým odkládacím stolkem a se stejkovou zónou. Stejková zóna v sérii dodávaná s tímhle roštem, který má 3 výšky nastavení. Stejkovou zónu můžeme kombinovat i s takzvaným grilovacím sklem, které se dá rozpálit až na 900 stupňů Celsia. Podsvětlené ovládací prvky, kde na první pohled vidíte, v jaké fázi máte nastavený grill, a samozřejmě praktický teploměr. Je to robustní, nerezová, švýcarská konstrukce s povrchovou úpravou. Hodí se do každé venkovní kuchyně. Lze snadno kombinovat i s modulární skřínkou, kterou můžete použít na odkládání třeba grilovacího nářadí. Základní řada Model C. Kompletní příslušenství Outdoor Chef a jeho fakt hodně naleznete u nás na prodejně v Prostějově anebo na www.udimegrillujeme.cz.